krásného kostelíčka. Já bych vás chtěla přivítat na takovém malém koncertě. My už tady několikátý rok jsme hosty v penzionu Jiskra. Máte před sebou část našich dvou sborů, část našeho přípravného sboru, kterému říkáme Zvonky. A ti větší se jmenují Cantate Scholari, to znamená zpívající školáci. Přijeli jsme z Písku a my jsme pro vás připravili takovou malou ochutnávku, co jsme se tady během toho necelého týdnu snažili naučit. Takže já bych vám jenom představila ještě svoji kolegyni, která děti bude provázet. Jmenuji se Jana Bratancová. Já se jmenuji Milada Klátilová a chtěla bych vám popřát krásný poslech. Na úvod vám zaspíváme kánon Haleluja anonymního skladatele ze 16. století.